Jak jednoduše natočit videorozhovor jednou kamerou? Videorozhovor je ten nejlepší nástroj, jak propagovat svoje výrobky a služby. Poutavý videorozhovor způsobí něco zázračného. Přitáhne další diváky na vaše stránky, kteří ho budou dál sdílet, budou ho šířit a z těch diváků nových a dalších bez vašeho přičinění se stanou vaši platící diváci. Všechno, co potřebujete k tomu, abyste takový rozhovor natočili, jste si stáhli v dokumentu u prvního videa. Často vidíte na internetu obsahově zajímavé rozhovory, ale někdo je zabije. Zabije je tím, že postaví kameru a v tom celku vidíte dva chlapy, kteří si cosi povídají, cosi právě proto, že na začátku vás to zajímalo, ale po prvních 5 minutách už ztrácíte kontinuitu, nevíte, o čem se mluví, začne vás to nudit. A kdybyste si nevšimli, že hýbou ústy nebo že pohnuli rukou, tak by tam mohla být fotografie a za ní běžet jakýsi zvuk. Tahle naivní představa diváka znudí, ztrácí pozornost a od videa odchází. Ve videu, video samo o sobě vyžaduje střih. Pojďme se posadit do divadla. Ne, vlastně, já tam taky moc nechodím. Ale zkuste si to představit. Sedíte v 25. řadě. Před vámi jeviště a zdánlivě vidíte celek. Tak jako to možná může fungovat u té jedné kamery, jak jsme si před chvilkou říkali. Ale ono to tak není. Vy totiž kouknete, že se něco děje a vidíte, že tam jde zpěvačka. Tak se podíváte, co má na sobě za šaty, jak je namalovaná. A z druhé strany přichází její partner, něco jí zpívá, tak se podíváte zase tam. Vy si sami uděláte střih tak, jak sedíte ve své 25. řadě. A proto je důležité, aby obraz v obrazovce, v televizi, měl střih. Jak natočit takový poutavý videorozhovor jednou kamerou, si ukážeme právě teď. Pozval jsem si na pomoc dva velké herecké talenty, Pejska a Méďu. Jak jsme se před chvílí dozvěděli od Davida, emoce prodávají. Na to, abychom nenarušili ty správné emoce, je potřeba dodržet jedno důležité pravidlo. Pro videorozhovor je to pravidlo stranové orientace. Co se tím myslí? Znamená to, že oba diskutující budou respektovat vždycky tu svoji stranu, a to i v případě, že se kamera přesune na jiné stanoviště. Když tohle pravidlo porušíte, divák se začne soustředit na vaši chybu, ne na to, co jste mu chtěli videem říct. A je tu druhé pravidlo. Pravidlo autentičnosti. Pravdivosti vašeho videorozhovoru. A jak ho přenést na diváka nejlépe? Natočte nejprve všechny odpovědi. Postavte kameru tak, ať vidí natázaného. Položte otázky a v jeho tváři se budou zrcadlit emoce a pravdivost. A divákovi poskytnete tak důležitou sociální odezvu. Doporučuji odpovědi natočit dvojím způsobem. Vzhledem k tomu, že používáme pouze jednu kameru, nejprve například liché otázky natočíme jako detail a sudé jako polocelek. Míšánku, taky jsem se tě chtěl zeptat, jak to zařídit, abych měl také takovou lesklou srst. Můžeš nám říct, jaké používáš prostředky, aby si měl takový pěkný kožíšek? Pochopili jste, že kamera stojí za vašimi zády a dívá se na vašeho hosta. V jeho tváři potom můžeme pozorovat emoce. Teď, když máme natočeny všechny odpovědi, můžeme se pustit do natáčení otázek. Podobně jako odpovědi doporučuji, abyste si natočili i otázky ve dvojím rámování. V polocelku a v celku. Míšánku, taky jsem se tě chtěl zeptat, jak to zařídit, abych měl také takovou lesklou srst. Můžeš nám říct, jaké používáš prostředky, aby si měl takový pěkný kožíšek? V případě otázek stála kamera na dvou stanovištích. Pro případ polodetailu stála kamera za vaším hostem a dívala se vám do tváře a pro případ celku stála vepředu a dívala se na oba dva diskutující. V této poloze může zůstat i pro příští natáčení. Máme tedy natočeny všechny otázky i všechny odpovědi a teď už zbývá natočit jenom zahájení a konec našeho videorozhovoru. Obojí můžeme udělat v celkovém záběru. Na začátku rozhovoru pozdravte diváky, přivítejte svého hosta a řekněte, o čem s ním budete mluvit. Například takto.
Ahoj diváci, dnes jsem si pozval svého kamaráda ze zámoří Míšu. Míša je odborník na kožíšky. Míšo, ahoj, jak se máš, jak se daří? Když vám Míša řekne, jak se má, uveďte téma dnešního rozhovoru a můžete položit první otázku. Na závěr se potom už jenom rozloučíme s našimi diváky, poděkujeme hostovi, že přišel do studia a nejlépe je ukončit rozhovor nějakou výzvou. Například, a pojďme pečovat o kožíšek stejně jako Méďa, kamarád ze zámoří. A jak by takový rozhovor mezi pejskem a Méďou mohl po sestřihání vypadat? Ahoj diváci, dnes jsem si pozval svého kamaráda ze zámoří Míšu. Míša je odborník na kožíšky. Míšo, ahoj, jak se máš, jak se daří? Ahoj pejsku, děkuji ti za pozvání, zdravím tvoje diváky. No a co se týká mojí cesty a toho, jak se mám, cesta byla výborná. No a samozřejmě největší radost mám z toho, že mám úspěchy svojí kožíškovou dietou. No medvídku, ty jsi říkal, že nejlepší je to na medu. A co když je na takhle? A když? Řekni nám. Já bych se tě nejradši zeptal na novou otázku. Míšánku, taky jsem se tě chtěl zeptat, jak to zařídit, abych měl také takovou lesklou srst. Můžeš nám říct, jaké používáš prostředky, aby si měl takový pěkný kožíšek? Míšánku, já bych ti chtěl poděkovat za to, že jsi přišel do našeho studia, že jsi nám takhle poradil. No a jak bude nejlépe pozdravit naše diváky a pojďme pečovat o kožíšek stejně jako náš kamarád ze zámoří Méďa. Dámy a pánové, představím vám Karla Pavlatovského. Ahoj Karle. Zdravím tě, ahoj. Karle, já o tobě vím, že se zabýváš stavbou obchodních modelů a lektorskou činností. Můžeš to prosím tě našim divákům nějak přiblížit? No, já musím říct, že dneska spousta lidí, kteří podnikají, nemají jasně definovanou koncepci. To znamená, že si velice často pletou cíle a vlastně aktivity. Teď už víte, jak natočit poutavý rozhovor, který prodává. Nechte nám tady na stránce odkaz, my se na všechny podíváme a nezapomeňte, ten nejlepší vyhrává.